Tohle není možný. Nemůžu tě nechat ochodit o kostičky. Kostičky. A přeto něco najde. Sakra. Jo, prosím vás, kdybyste se chtěli ještě podívat na umělecké dílo. A nevím, jestli to uvidíte. Je to počmaraný voskovkama, jo? Vidíte to? Vidíte to? Je to počmaraný? Vypadá to jako bílej papír? Vypadá to jako něco, na co se kreslí? Pro boha? Nevypadá. A není to něco, na co se kreslí voskovkama. Určitě ne. Pak jsem naštvaná jako. Pořady, ano, kostičky. Ano. No to mě podrž. To počkejte, až vám to ukážu. Tak on neměl kulatej nos, teď jsem úplně... Já myslela, že jo. To počkejte. No počkejte, tak tohle. To se, teď se podržte, jo, všichni. Teď se podržte. Teď něco uvidíte. Počkat, sakra, já jsem to... Teď nic nevidíte. Já jsem chtěla něco ukázat, opět jsem to podělala, sakra. Já jsem to čekala, že to prostě kliknu na něco. Tak. No to je výborný. Neříkej, že si to nepamatuješ. Kuk, a tady toho maličkýho ještě, podívej. On tam byl taky. No prostě kostičky. Já myslím, že měl kulatý nosánek, měl hranatej, to jsem překvapená. Jo, no jasně, že si to pamatuje, jsi stejný ročník. Z ty kostičky. To ani nevím, o čem to bylo, jestli to byl nějaký neučný určitě, podle mě. No to je výborný. Ty jo, to je úplně... Se připomněla. Neměl kulatej, no neměl, no, měl tady ten hranatej prostě, neměl kulatej, měl tam tuhle kostičku, protože to právě to byly kostičky, že jo, tak byl celý kostkatej. A myslel jsem si, že měl sako, normálně neměl. Týnko, děkuju, ahoj, ahoj, pamatuj si kostičky, Týnko. A neměl normálně, neměl oblek, prostě měl tady nějaký hadry nějaký, zajímavý na sobě. Nevím, asi jsem se ho trošku jsem se ho jako zkrášlela ve své mysli. Tady má nějaký hadříky, to jsem se vůbec nemyslela, že dostala, pamatuješ, no fuj, nevím, tak jako. Tehdy ještě nedělali s dětinou, podle mě to bylo naučný, ale počkejte, tady odsaďme tu nejnovější technologii, tohle to jste ví. Jakýhle počítače ještě. Tak vypněte nás, prosím, ať nebolí vás hlava, přesně, jako ví, přesně. Ano, ano. Že dlouho, taky jsem myslela, že měl kostičkovaný oblek, že jo, Levi, já taky právě. Vůbec nevím, jak jsem se to mohla vysnít, ale vysnila. Tak fakt měl hranatej nos fílu, to znáš líp jak my, to není možný. Ale já jsem byla malička, já si to podle mě tak nepamatuju. To mě omlouvá, já se na to budu vymlouvat, jako. Teletubbies přišla až pak. Já nevím, Teletubbies byly jakože měla jsem je ráda, kdo neměl, ale nekoukala jsem se na ně moc nějak v televizi, podle mě to tak nedávala. No, taky jsem měla ten počítač. Já jsem měla taky ten počítač. To, co tu bylo často, jste mačkali tlačítka, abyste všechno zapli, repráky. Když vám někdo volal, tak ty repráky už to věděli. Že máte hovor. Respektive to poznali dřív, než jste ho měli. Byly časy. To zašlo du-du-du-du-du. To zašlo vzučet. Ještě se pamatuju myš s kuličkou. Počkej, to nevím co. To mám pořád ten počítač. Tohle, to jsem se neviděla. Že to bylo jedno z prvních českých videí na YouTube, jako fakt. CS 1.6, jo, jo, přesně, ježišmarja. Jo, jo, přesně. Tak taky byly marmeláda, co uváděla Lucie Vondráčková. Marmeláda, co uváděla Lucie Vondráčková, pane bože, co to bylo? Marmeláda, to se najdu. To zní strašně. Marmeláda s Lucí Ondráčkovou, jakože... Ono to fakt existuje asi. Takže mě to děsí. Marmeláda, co to pro boha? Co to bylo? A to byla hodně malinká teda. A po čem byla ta marmeláda? To jsem nezažila, tak by mě to zajímalo. Ahoj, jsou hotelky. Ty to dohle hledávače.
Mně tady vyskočila jenom takhle marmeláda. Jakože tohle to je celý. Vyskočilo mi tam jenom tohleto. To je ještě fakt jako dítě, no. Jako dítě úplně maličká holčička, že jo. Čauky Souhy, jak se daří? Počkat. Jo, je to Souhy, já jsem se zase přejmenovala. Pro holky byla marmeláda, pro kluky byl kečup. Cože? Počkej. Cože? Neměl by být pro holky kečup? Marmeláda? Možná oboje. Kečup? Pro kluky jogurt? Já nevím, co to bylo za význam kečup. Marmeláda, co to mělo znamenat? Co to znamenalo? Já to vůbec nechápu. O věcech mladých, jo, takhle. Takže takový jako bravíčko naše, jo. Ty jo, tak to vůbec neznám. To vůbec neznám, jako. Už radši čím nebo marmeládu. Kočku mám doma. Jo, no. To je nejvíc. Jaký se ti líbí, kluci? Maurvatí. To je taky legendární, no. Tak to známe všichni, že jo. Co děláš ráda? Ráda peru. Ráda peru. Teď to tam píše, Patrik. Přesně. Ach, jo. Pěkný večer, Luky. Ahoj, ráda peru. Přesně. Počkat, Evu Men. Menzes? Proč se jmenuje Menzes? Co to je za vtip, blbej? Na to se nechci dívat. Jak se může jmenovat Menzes? Jo, Mendes, dobrý. Já nevím, jako dneska. Dobře, pohodě. Mendes. Já jsem si myslela, že to je zase nějaký vtip tady na mě. Počkej, a co jako s ní? Já vím, která to je, no už. Já to se nechci vidět, jestli je to od Vondráčkový. Ne, nechci se to pouštět, jestli to někdo chcete pustit, tak to pustuje, mě se to nechce se to pouštět upřímně. Milé bravičko, proč si myslím, že ne. Ale jako počkej, tomuhle já se nesměju, protože to mi nepřijde tak hrozný, protože prostě člověk se poznává v nějakém věku a prostě je to podle mě v pohodě, jako občas tam byly divné otázky, co se budeme povídat. Podle mě jeden čas to psali fakt děti, pak už asi ne. Na internet jsem měla ten navlněný vlasy a jestli jí dost podobná. Ne, nejsem jí vůbec podobná, ona je úplně za prvý barvou úplně jiný typ. No všim, absolutně ne, to není možný. Ne. Ahoj, Diego, čauky. Ne, Souhy, neblázni, jsme každá úplně jiná. Jen trošku mi to říká Langerová, než přijela do Prahy na casting Superstar. A dneska jsem se zase netrefila, Souhy, sakra. Tam jsem si jít růžovou a měla jsem. Tak příště musíme. Ne, to ne, ale protože prostě jakože umím si to představit, jak to musí být jako to prostě dospívání pro spoustu. To nějaký duel od nějakých, vůbec nevím, kdo to je, pak to hnedka zmizí. Jo, zítra bude všechno růžový. Dobře. Tak zítra bude růžová, když to říkáš. Když to říkáš. A nebo o ně přišel, ale měl je.
Pak jsou, když ho uváděla světovaná Tereza Bergnerová. Hele, náhodou, to je taky hustá, jak se z toho vyhrabala. To jako klobouček před ní. A prostě většina to teda nedá takhle dobře, takže klobouk dolů, jako no. No to je marmeláda, počkej, to se děláš srandu, to zpíval můj táta, tak to je z toho. počkat, fakt. On mi to zpíval vždycky, on, Ježíši Maria, já ho úplně vidím. Počkat, to je z toho, to je z toho, to co...